například státy jako Francie nebo Slovensko, kteří na tu inauguraci vyslali i své vůdce. Myslím si, že je chyba, že to Česká republika neudělala. Je to přece jenom prezident jaderné velmoci, prezident velmoci, která vládne obrovským nerostným bohatstvím, které Evropa bude prostě potřebovat, a dívat se na tom v kontextu, jak jsme na tom teď, mi nepřijde úplně rozumné. Na druhou stranu musím říct, že občané v České republice, já jsem teď mezi nimi denně od rána do večera, opravdu netrápí tohle, ale trápí je daleko víc věcí, které na ně chystá vláda, ať už je to výpověď bez udání důvodu, ano, nebo pardon, důchody, ale nebo další to věci. Teď nám mělo by Česko a Evropská unie více pomáhat Ukrajině. Já myslím, že by Česko a Evropská unie se měly především zapojit do těch mírových iniciativ, protože ty volby do Evropského parlamentu budou v podstatě referendem o míru. Budou o tom, jestli Evropská unie se stane vojenskou aliancí, jestli budeme mít komisaře pro obranu, jestli budeme daleko víc peněz evropských daňových poplatníků i českých daňových poplatníků dávat do zbrojení na úkor toho, jakým způsobem bychom se měli starat o své občany, třeba i na úkor zdravotnictví a dalších oblastí, anebo jestli se Evropská unie zapojí daleko více do těch mírových iniciativ, bude se pokoušet ten konflikt co nejdřív ukončit nebo pomoct ukončit, a potom se můžeme bavit o tom, že to bude ta mírová Evropa, která to kdysi vlastně měla být podle kolegů. Takže za mě ty volby jsou velmi důležité právě v tom kontextu toho, jestli za 5 let tady budeme mít další vojenskou alianci, anebo jestli tady za 5 let budeme mít dále Evropskou unii jako společenství suverénních států. Já nechci vůbec říkat, za jakých podmínek by to mělo být, ale to sednout si k jednacímu stolu znamená prostě nemít další a další mrtvé. A to nejsou má slova, to jsou dokonce slova, o kterých se dneska baví reálně i šéf ukrajinské rozvědky, bylo to tuším The Economistu a podobně. Mluví o tom italský ministr zahraničních věcí, italský ministr obrany. Prostě ty názory na to nějakým způsobem dostat ty strany k jednacímu stolu už dneska se začínají objevovat. Možná před rokem by byly nepřijatelné, ale možná kdyby byly před rokem, tak spousta lidí neumře. Jestli pan kolega to chce dostat do nějakého stavu, až se Rusko bude cítit v podstatě ohroženo ještě víc, tak si nemyslím, že je to správné, protože to jediné, co to bude znamenat, budou další a další mrtví a další ztráta území. Já myslím, že jsou velmoci i ve světě, které i na Rusko, i na Ukrajinu mají svůj vliv, a dostat ty dva státy k jednacímu stolu, tak by bylo to nejlepší, co bychom mohli. Na druhou stranu Evropská unie v tom neudělala ani krok, takže ona vyvíjí řadu iniciativ, zbrojí, dává peníze na další zbrojení, platí ukrajinské důchodce, aby vůbec bylo na důchody, ale to, aby se bavila o míru, to jsem nezaznamenala. Za celé 2 roky to považuji za obrovskou chybu. I o tom budou evropské volby.